Ahoj lidi, dneska si ukážeme tutoriál, jak dát do Minecraftu svůj skin, ale jenže připomínka, že ty vaši lidi nebudou vidět, bude to vidět jenom vy. Takže jdeme na to. Otevřeme si váš počítač internet. Jo. A píšeme Minecraft skin. Já to zkusím ukázat jiným programem. Tak tady třeba vidíte. Takže trochu umalý internet. To mi dá jsem pořád. Jo, dobrý. Prostě toto je novinka, jo, takže si vezmeme do ruky třeba zelenou moji nejoblíbenější a vybarvíme tričko. Mám zkušenosti, takže to bude fungovat. A když to děláte, tak musíte mít taky vypne Minecraft. To vám připomenu. Uděláme se toho zelenýho. Tak. A ty budete mít. Dáte dovolant. Na to. Dáte uložit obrázek jako. A musí se ten obrázek jmenovat. Musí se jmenovat Char. Takhle. Char. Dáte Enter. Aha, teďka už tady někdo mám. Takže prostě dáte Enter a ono se vám to tady do téhle složky uloží. Momentík, tady, takže tady to vymažu, to ještě musíte mít taky dvakrát. Takže ještě jednou. Tady máte uložit obrázek jako, napíšeme Char. Enter. A to jsem si vám uloží, to si měli vybrat. A ten obrázek máme. Jo, tady do zprávy tetování, přehodíte ho sem. Můžete už vymazat, ne, to už nebudu potřebovat. Tady ho máme, takže podívejte se. Dále si odebřeme procento. A procento. Rolling, Minecraft, bin. To máte, to tak můžete odstranit. Samozřejmě. To je blbosti. Takže si má Minecraft. To tak. Otevřít v programu Virar Archivit. Zde máte složku meta-inf, tak ji rychle vymažte, protože to by vám pak nešlo, takže potom si dáme mob, najdeme si, máte třeba zombie, slimé a zkuste tady najít char.png. Co najdeme? Já jsem ho asi vymazal, protože jsem to zkoušel, ale ono to vážně šlo. Třeba byste tady měli char.png. To vymažete, dáte potom vymazat soubor. A ten obrázek tam se vám stáhnou, tak se to tam takhle hodíte. Dáte OK. A najdeme si ten char, podíváme se a vážně to tady máme. No a dále si odebřeme. A to je na 100%, že to jde. Já mám originálku, že by to asi nešlo, protože já mám ještě postavu svou. Takže toto bude všecko a já se s vámi loučím. Tak u dalšího videa se uvidíme.